Pokud scháníš coiny do FIFA 21, navštiv stránku buyfifacoin.net, po zadání kodu SAKO dostaneš 5% slevu, odkaz a více informací najdeš v popisku. Zdanec borce, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další draft, který si poskládáme a zahrajeme. I tento draft streamu opět živě na svém Twitch kanále, který máte dole v popisku, stačí kliknout na odkaz twitch.tv/mich_sako a dorazit. Streamu na tom kanále každý den, takže budu rád, když dojdete, mrknout někdy na stream, hrajeme drafty, víkendovku, pack openingy tam děláme, SBCčka stavíme, hrajeme Division Rivals, všechno možný, všechno, vlastně i kariéru streamujeme živě, takže pokud chcete dorazit na kariérku, můžete, odkaz máte dole v popisku a my už jdeme na dnešní draftíček. Tak zaplatíme 300 FIFA pointů a jdeme na draftíček. Draft jsem docela dlouho nehrál teďka, tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Já bych vzal 4-4-2 zatažená. 4-2-3-nička, nevím, no. Abych klidně vzal 4-4-2 chat. Co myslíte? Yes, vezmeme 4 neboli 4-4-2. Tak pojď, nějaký velký kapitáni, ikony, padají už draftu ikony? Upřímně ani nevím. Kevin De Bruyne, hele. Tady asi celkem jasný, jako nikoho jiného moc nechci. Kapitána bereme Kevina De Bruyneho, to je celkem jasný a jdeme na pravou zálohu, což bude Lazari, Hakimi a 3 UCL karty. Nevím, co ten Lazari, jak je na tom? 3-3, ježiš, tak to je otřesný. Hakimi 3-2, to je ještě horší. Zas má lepší pace, horší shooting, horší passing, horší dribbling, lepší defending a lepší physical. Kámo, tak tady nevím, ty vole. Čet, jak to vidíte? Hoši, vezmeme toho Ferrana Torres, ať máme nějakou souhru. A jdeme na hroťáky, musíme s ním trošku pokročit. Jo, tak to nebylo to, co jsem tady reálně jako chtěl vidět. Vezmeme Rašicu, protože co s tím, kámo? To už je trošku, to už je trošku lepší. Já si asi vezmu radši Mbappého než Cristiano Ronaldo, protože Ronaldo mám přece jenom v týmu. Zatímco Mbappého ne, takže já vezmu Mbappéčko. Jako zajímavý pick, Neymara. Za mě tady vlastně nemůže padnout, ten je LKáčko, takže tady máme Saného, ten je jako hezký, nikoho na souhru tady stejně nemáme, takže asi Sané, ne? Tady je to asi celkem jasný. Bereme Saného a jdeme na střed zálohy, zatím máme jakoby jenom jeden Greenlink, no to vypadá úplně dobře. Fabio Pacheco. Okej. Okay. Jakoby Alonso, tyhle, takhle vypadá Alonso chat? Tohle je člověk, co má u mě v chatu VIP? Jako really, ty vole? To je na Unvip, ty vole. Bereme Otávia, jedinej má nějaký link, ty vole. Co s nima mám dělat, s těma trenérama, jakoby no. Mendy je hodně dobrý. Ale otázka je, jak to dát na souhru, ty vole, protože to vezmeme už další ligu zase. Jako Halstenberg by nám stál green link, ale Halstenberga fakt nemůžu vzít, když tady mám UCL Mendyho, ty vole. Prostě musíme vzít Mendyho, kámo, dej mi Varana. Nah, not bad. Diego Carlos. Asi jako Diego Carlos je o dost lepší než Umtiti, ale Umtiti nám zase dá víc souhry. Ale abych tady fakt chtěl vzít toho Diego Carlose, ty vole. Co myslíte, chat? Je 3-3 nebo 4-4? 3-3, 3-3, OK, tak bereme Diego Carlose. Druhý centerback. Varan! Tak vamos! Jakoby Laporte je hezký, ale Varana tady musíme vzít, obzvlášť, když tam máme toho Mendyho. Teď Varan se nám ultra hodí. A pravej bejček? Jo. Jasně, tak asi Montoya, no, jakoby. A do brány, třeba Neto by byl docela v pohodě. Nebo Ter Stegen, ty vole, Courtois. Čet koho, Courtois, Ter Stegen, nebo Neto? Jako Neto nám přidá nejvíc soury, ale to je asi docela barbarství vzít Neta, když tady máš Ter Stegena. 5-5, 1, 2-2. Nejvíc je tady pětek, jako Ter Stegena jsem ještě neměl letos, takže si ho zkusím. Tak ty UCL karty, jak jsou úplně všude v tom draftu. 85 rating, ale jenom 79 kem. A je, hoši. Pan Alisson se nám tady zjevil z lavičky. To si vezmu, děkujeme. Boostnul nás dokonce na 86 rating. Inform Sergio Ramos. Tak to by asi šlo, je tady i Kyle Walker. To tam úplně asi nedostanu, takže já vezmu radši toho Ramose. Plus 3 tady, to by jako asi šlo, to bych souhlasil, děkujeme. A další obránce, Dumfries, Chilwell, tady asi jasný Dumfries. Jdeme dál. Marcos Llorente, Arturek, má zbytek jako... Kámo, ty vole, kde máš vlasy? Kde? Kde jsou, ty vole?
Marcos Llorente asi, ne? Vezmeme Marcos Llorenteho. Minus 3, plus 3, takže jsme zůstali tam, kde jsme byli, OK. Chtělo by to vyměnit tu levou stranu nějak, no, Neymar. Dembele je dobrý, hoši, Dembele nám tam docela sedne. Dembele je hodně v pořádku, toho vezmu. A uděláme to takhle, minus 1 a plus 3, OK. Kdyby to ještě chtělo třeba Agüera, kámo. Agüero by nám dal full cam úplně instantně, si myslím. Nebo nějakou ikonku na hrot. Marshall, pan Anthony Martial by byl tak... Kámo, Martial se nám actually hodí mnohem víc, on má... Jo, vlastně nevím, Mbappé mu to nepřidá už souhru, ale jakoby... Martial nám dá plus 6... Ne. Tady 3 a tady... Plus 7 nám dá Martial. Tudíž budeme 4 souhry od... 4 camp pointy od toho. Od full camp, takže vezmeme Martiala. Plus 7. A je to tak, no. Chtělo by to francouzskýho záložníka. No, francouzský střední záložník by nám vlastně jako asi stačil. Jak se poštěstí? Mendy, Gündogan. Zne, Gündogane. A jo, dáme to tady plus 2. To je asi jako docela cesta. Teďka máme 184 už, OK, dobrý. Chtělo by to aspoň 186 tady z toho dostat, protože tohle je jako docela dobrý draft. Pan Dybala. Proč tady kámo jsou všude ty UCL karty, ty vole? Znamen Dybalu, dáme ho sem. Lautaro, pan Salah na Super Sava by se asi docela hodil. Znamen pana Salaha. Kam ho dáme? Za Bicer out. A máme 87 rating, 98 chemistry. Počkej, vybereme trenéra. Což bude 99, 100, 99, takže potřebujeme Španěla, který nám dá souhru na Dembelem a na Llorentem, jasný. Tudíž Julen Lopetegui je náš muž, 186, to actually je jako docela mnohem lepší, než jsem si myslel. Takže, co máš, hochu, co jsi na nás připravil? Vinicius, Jovic, Messi, Barty, Alan, Thiago, Tejes, Trent, Matip, Robertson a Lloris. Solidní tým, 4 Once to Watch karty, 4 UCL karty a 3 Basic karty, napůl z Premu, napůl z La Ligy, nebo spíš tak z třetiny z La Ligy. Jako not bad, rozhodně not bad tým. Dobře, Ferran Torres, na Martiala, na Mbappého a tohle je 1-0, vamos! Hop, to je balonek. Velice solidní pás na Mbappého a vedeme 2-0. Ten Ferran Torres, kámo, nehraje zas tak špatně, ho nebudu zatím sundovat. Mbappé. Bum. Ty vole, Mbappé hat-trick, 56. Vamo. Pěkných 1-3, no. Rip. Čtvrtý gol Mbappého. Tak vamos. Dembele. Usmane Dembele. Usmane Dembele. Usmane Dembele. Wop. Reverse elastiko na golmana, ty vole. A to bude Emsako salut. Žum. Čuspic, brácho, čuspic. Hezký backpass. Martial, Salah, Mbappé a pan Salah. Naschledanou, pane. Naschledanou. 2-0, vamos. Ty vole... Ter Stegen, můžeš prosím tě se zbudit? Já vím, že na tebe zatím nešla jediná střela, tohle byla první, ale jako mohl by ses trošku probudit, kámo. Z takový dlouho úlu dostat gól, to teda nevím, ty vole. Martial. Salah. Ještě jsem si počkal s tím finishem a Salah dává svůj druhý gól. Vedeme 3-1. Mbappé. Neskutečný pás. Je to tam... Mbappé 4-1 a Borec dá asi rage quit, je to tak, 4-1, jdeme do semifinále. Martial, Igalo, De Bruyne, Wijnaldum, Partey, Thiago, Kolašinac, Tejes, Trent, Semedo a Rui Patricio. Hele, tady musíme využít ty v uvozovkách slabší obrany, tam jde hlavně o to, že on prostě nemá centerbacky. Igala asi bude střídat, předpokládám, jinak to není špatný tým. Ter Stegen, vole, to jde doprostřed, kámo!
Ach jo, ty krávo. Ter Stegen at his best. Kámo, ten Ter Stegen je neuvěřitelný, ty vole. To je fakt neuvěřitelný. Ty vole, kam šel do prdele ten kokot? Ježiši Kriste, kámo. Tohle je neuvěřitelný, ty vole. Dobrý, tak poznatky tady z toho draftu. Když nechce EA, aby jsi vyhrál, tak prostě nevyhraješ. A určitě už nikdy v draftu nesmíš vzít Ter Stegena, protože to, co tam dělá, kámo, tak to je neuvěřitelný, ty vole. To jsem jako nezažil, kámo. Takhle špatně možná ani ten Alisson nechytal, ty vole. Proč když mám vysoký rating golmana, tak chytá úplný hovno a když tam dám, vole, fucking Poupa, vole, tak je to nejlepší golman ve hře, ty vole. Gol z rohu, ty vole, ty pak dáš gol z rohu, kámo. Já měl 385 gólových šancí a jediný gól, co dám v tomhle zápase, je z rohu. Ze mě si to dělá prdel, to prostě nejde, ty vole, tohle to jako jinak vysvětlit. Kámo. Ne, ze mě si to prostě dělá prdel. Ve chvíli, kdy já už nemám šanci to... Dívej se, a on si bude přidávat vzadu. Ježíš, to je geniální tohleto, kámo. To je geniální, dívej na něj. Ježíš, no to je šikulka. Ty krávo, tak to se pobliju. Tak to se reálně pobliju, ty vole. Tak to se... Tak to si děláš prdel, kámo. Ty krávo. Ty krávo. Tohle je prostě, tohle je... Tohle je FIFA, ty vole, to se ti nemůže stát, kámo, v žádný jiný hře. Ty prostě, ty vole, miliarda šancí, kámo. Totální gólovky, frajer hraje beton ve vápně, vole. Třikrát mu to tam spadne, Ter Stegen neumí chytit balón, kámo, doslova. Každý odraz k němu, pak dáš gól z rohu, vole. Gól další úplně zbytečnej, ty vole. To je úplně vřítit, ty vole. Tohle, o tomhle se vůbec bavit, kámo. Ježíši Kriste, ty vole. Tohle je prdel, vole. Ty krávo, ale potlesk, ty vole, potlesk. Solidní odměny, ty vole. Ty krávo, tak ty byly hodně hezký. 7,5 kápek dostanu z draftu, wow. Ty vole. No nekecej, ty píčo.